Stop. Víte, původně jsem pro vás měl namyšlený úplně bombastický intro, že by tam byl průlet vesmírem přes různé galaxie a planety až k nám, do Evropy, do České republiky, měl tam být takový velký nápis 5000 odběratelů, nad tím ohňostroj, vedle žongléři, tancující lachtani. Jenže pak jsem si říkal, hele, teď přece to intro by zdržovalo od toho, co je důležitý, což je ten sestřih, tak jsem si nakonec řekl, že to vlastně celý vystřihnu. Příjemnou zábavu. Vítám vás u našeho golfového zážitku, při němž diskomuž, diskogolfista Jirka Savo se vrací na místo činu, na Torrey Pines, tentokrát při turnaji Farmers Insurance Open, a doufám, že mé diskogatě mi pomohou k lepším výsledkům. Protože vypadají fakt blbě. A fakt směšně. Pojď, Vojr. Jo! Zastrčil jsi ho tam, ty. Zastrčil jsem ho tam, kámo. Pojď do toho, roztáhni yes, nohy a já ti ho tam zastrčím, yes. Jak to říká ten záruba. Překvapuje, že tam je o tři, že to je o tří let. Když je možný, že u Peggy je tohle nejnižší rate. Dobře, Pepičku, řekni jim to sám. No ch, no bojí se. Takže teďka zpátky k tomu, co je důležité. Je možný, že je to... Klidně train. Ale já chci... Já neslyším hrát rádio, sakra. Co si jdu podívat? Tady bývalo rádio zatraceně. Není tu. Tady není rádio už. Ale tu slepice chcípní. Tak to je zklamání, ale... Tady bývalo rádio. A hrálo takovou hezkou italskou písničku. Je sám? Vypadá to, že je sám. Oh shit, není sám. Kámo, víš, všiml jsi, že jsem právě sejmul tvýho kámoše. Halo? Kámo? Haló? Who the fuck? No proto. A ten nic. Tak jo no. Já. Au. Já si teda myslím, že bych to možná porazil. A on vlastně... No je to čtyřkolka, možná ne. To bylo schválně. Tohle už ne. Jo, bylo to schválně. Pokud se chceš míchat do toho, co je naše, tak to budeš litovat, partner. Víš, o čem sní kakty? Sakra, vůbec nevím, co to je. Víš, o čem zní kaktus? Když už mám čerstvý citrón, tak musím vymyslet nějakou další hlášku. Víš, o čem zní kaktus v poušti? Chceš to vědět? O čem to ten týpek sakra mluví? Ti žeru. Tak, ohohoho. Tak s tím jsem... To jsem neplánoval. GPS keška. Pepíčku, prosím tě. No já chápu, že chceš být taky ve videu, ale to bys si měl založit svůj vlastní kanál, víš? Musíš si založit svůj vlastní kanál a začít natáčet Pepíček Let's Play. Ne, Ček Pepíček Let's Play. A hrál bys to tady v kleci, v krmítku, že jo? Bam bam tu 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 assault tu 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 Olaf Rie Defender Battle of Copenhagen 1816, já vím, že ta hudba už nehraje. Dobrá. Jo. Teď to možná působí, jsem si něčeho šlehnul, než jsem začal natáčet. Ale opravdu skutečně nic
a nic a ničeho. To je ale fakt to působí, když si něco šlehnu, já mám úplně mimo mísu. Dobře, Jirko, trošku soustředit se na to. Tak, dobrý. Reichl! Checking line, česká. I když to vlastně moc nedává smysl, protože Reichl hrál, teda... Reichl rozhodně nehrál s Jagrem a rozhodně... Jager hrál v první line, ale to vůbec nevadí. Jager! Jager! A já jsem měl přidávat. Jsem mohl Jo! Woo! Je to tam! I solo! Leorink, vole. Jo! A mám z toho takovou radost, vole. Máte pravdu, stojí to za to, ty vole. Vajsou se, nemusíš to udělat i sám. On to asi udělal dřív než já, nebo spíš uploadnul to dřív než já, ale... Ty vole, úplně Pepíček se na mě teď dívá jak na šílence, že já tady řvu. Lidi v baráku si myslí, že jsem blázen, ale já jsem to dál, ty vole. Pokus číslo 11, vole. Bonfire. A se z toho je normálně se klepou ruce, vole. 8, no tak, dejme tomu. Nicméně, já to teď zrychlím. Protože já v podstatě, on mě psal WTF, mě nejde udělat formace, jo. Vidíte sami, jako, co to tady vzniká. Že mu nejde udělat formace. Tak jsem mu říkal, no tak jako... Musíš, já jsem myslel, že tu formaci měl hotovou, tu, kterou si udělal. Tak jsem říkal, že musí že si musí udělat skupinu. Jak? Kontroly a číslo, to nejde. Mě potom zpětně asi po půl hodině napadlo, jestli vůbec označil ty jednotky. Latina, co to je? Latina, haha. Vox Popula je hlas lidu. Ve 14.30 jsme si vzali 15-minutovou přestávku. To jsme si udělali. A co jste dělala během té doby? Nebouchejte do vašeho stolu. Irituje mě to. Jo, pane Rajte. Ups. Byla to 15. Ale to trošku brzo, jak 10. září, to bylo až na konci září. Takže můžu přijmout, přidat se k ose nebo odmítnout. Myslím, že odmítnout. Nasrat Hitler, nasrat. Fuck you, Adolf. A teď se modlím. Žádná válka, prosím. Prosím, žádná válka. Československo, dýcháme. Žádná válka. Jo. Naser si, Adolfe. Hitler se bojí Československa a já se nedivím. Já bych se taky bál těchto jednotek. Prostě vidíte, když vidí někdo čtvrtou tankovou divizi. Bez lídra mimochodem. Tohle hodně smrdí. On si to tam dá, dívejte se na Lundqvista! Co to kurvu bylo? Co to bylo Lundqvist, volí? Dívejte se Lundqvist, bum, dám si to tam sám, ha, když jsou Kanaděni neschopí, dám si to tam sám. Já už vím, co to bylo. On má asi ten gol, má automaticky nastavení, že když to takhle blízko něho, tak to má odrazit do rohu. Ale vzhledem k tomu, že bylo tak vlevo, tak to odrazil do gólu. Ale tohle je prostě, jako normální gól mám, ve skutečnosti by to přikryl. Ale ne, FNHL 13 se to snaží odehrát, ty vole. Takže pro příště už bude další obtížnost. Však já to před váma zase nastavím, abyste mi věřili. Já vím, že mi věříte, ale já nevím proč, ale mám takový pocit, že se mu objeví nějaký frajer, což by... Nic to nezastavil, ty nás podvádíš, blibliblibliblibli. Takže pro jistotu. Počkat, ten strom se mi nelíbí. No, snad. Snad dobrý. To jsem neměl říkat. Měl jsem hrát doprava. Fuck. To eagle nebude. Já nechápu vyvýšené místo. Jsem na vyvýšeném místě, proč to neuznali? No, protože musíš jít tam na vyvýšené místo. Neříkejte mi, že to je na druhé straně. Já už jsem na vyvýšeném místě.
Můj bože. Víte co, tohle mě na některých hrách štve. Že prostě i když se dostanete na vyvýšené místo, třeba v tomhle případě, dostanete se na vyvýšené místo, jo. Není to teda sice přesně to vyvýšené místo, které mysleli vývojáři, ale je to vyvýšené místo. Samozřejmě ne, musíte jít tam, kam vám řekli vývojáři. Protože to vyvýšené místo... To si děláš prd. Je to vyvýšené místo, které vybrali vývojáři, je ideální, zatímco to vámi vybrané vyvýšené místo, třeba kdybyste si vybrali tady tu skálu, to je špatné místo, i když je to vlastně výš a je to vyšší vyvýšené místo než autory vybrané vyvýšené místo. Takže tady budu pobíhat jako stupido a ti týpci v tom táboře, pokud si mě všimnou, si myslí, že jsem idiot. Where is he? Oh. Počka, to je... To... I'm here. To je Rapture? That's right. What the fuck? Yeah, that's cool. Jo, au. Ouch. Petr Sikora! Ježiši! Co se zbyla akce? Offside, lol, noobs. Lol, USA nezná offside, lol, noobs. Vlastně řečeno, to co zbylo, to znamená jední Voltigers. Co to pro boha je? Bože, to bylo hodně zvláštní teda, jako nevím, jestli to měl být zpět. Nicméně, jak vidíte sami... Smula. Pojď sem. Nerby, ty mi uhneš. No to snad ne. Uf. Uf. Haló, dobrý den. Já to chci zapálit. Ah. Brokovnice. Skvělý. Damn, nigga. You're crazy. Ten Von Karma nechtěl, abych o tom cokoliv říkal. Jaká informace? No a teď se k tomu dostáváme. Teď se dostáváme na dno tohohle problému. Vidíte, jak cením zuby, používám Colgate Total. Smola, myslím, že bude hotový. Brito, já jsem řekl, že... Počkat. Jo, on už se... My jsme prosrali válku, čověče. Dívejte se na to, já jsem prosral válku. Ups. Haha, jak mu uhnul s tím provázem, to bylo hezký. Já jsem tě viděl. Jo, nic, pojď rozučí. Svý výkonu, ta umělá inteligence, no ale... A tak dále. Ty vole, já jsem to trefil. Já jsem to poprvé v životě trefil. Jo! Jo! 5000 odběratelů, sestřích, pojďme do toho, prosím. Já se tam snad dám sám, čověče. Aha, o něm už duchne. Kam masáž tam? Jo, jasně. Ah! Já jsem se lekl jako prase. Takže
Kdyby ses o tom nezmínila, tak na něho nečumím, typo, jako. Ty myslíš, jak seš drsná, jo? Ty myslíš, jako jsi dcera kapitána Price, jo? Nebo co, jako? Teda Price, tak Price. Je to vůbec možný? A teď si představte tady stát, jo, tady. Když vidíte, co se děje kolem vás, no, tady za váma, jako. A tady vlevo od vás. O můj bože, Ježíši Kriste, já se děsím vlastního dělostře, ty vole, viděli jste to, ježišmarja, jak je rozstřílený, ty vole, oh. Co tady dressing room? What the fuck? Teda to se tam píše, who are Joe, teda kdo jsou ti, ježišmarja, to je lead speak, omega. Who are you dudes? Teda, kdo jsou ti týpci? Lmao, vole, roflmao. What? Co to... Aha, my... Počkat, vy první, kdo jste? Vypadáte pro mě, vypadáte docela podezřele. Whatever, lammers? How, jak můžete ví, nevědět, nezná to Great Sal Manelu. Já dělám ty líčo, Steel Samurai, moje RTFS, noobs, read the film credits, motherfuckers. Takže takhle si nás všichni představují, jo, když někdo častě říká Omega, nebo WTF. Já to sakravou se přestal používat. Hej, dude, teda děláš ty hodně těch cosplayů, protože ten kostým roxuje, vole, Roxor, cože, hej, ty syntáš možná. Lol, buffer overrun. Spustila jste mi kreativní sílí. Kdyby mě někdo slyšel, ty vole. Kreativní sílí, lol. Ty vole, smiley dokonce. Byl jsem tak zaneprázdněn, že jsem dokonce neměl šanci si sníst oběd. Byl to T-bone steak, je to tak? Ano, Suxors! Suxway! Řekne tam něco o té producentce, se kterou jste měl tu schůzku? O, myslíte Diva s Kézovou? Je genius. Mad skills! Úplně celá! Ale je to docela děsivý. Oh, potím se, vole. Velká síla, velký tlak. Potím se zase, úplně to země teče, ty vole. Úplně hektolitry potu. Ten pryč rychle. Má ho rychle pryč odsaď, tyho. A ještě 17krát mi vás spadl na nůž. OK. Vyhráli jsme, kdo vyhrál, kdo vyhrál. Počkej, co je Frank? Co je rozhodčí? Co je rozhodčí? To mi vysedli tohle. No kicking motion prej. Jo. Ne, to nebylo kicknutí vůbec. Ale já si myslím, že Stas na té noze tak to uzná. No tak to uznej, ukaž tam tou pravou rukou. No! Ne! Jo, tak to je napínavé. No můj bože. Můj bože, ale jako vždyce, jako měl jsem chuť tady jako s tím hodit někde s tím oblečem. Takže to bylo jako... To bych se mohl dostat mé... To bych se tam mohl dostat. Pojď. Leď. Ale bacha, tam je ta voda, bacha, vole. Bacha, míčku. Jsem na greenu. Ej, nejsem na greenu, sakra. Stůj. A děvče, jsi OK?
Počkej, ona je mrtvá. Cože? What? To jsem přišel moc pozdě. Tak počkej, tak znovu teda. Ještě se pro jistotu podívám double check. Globus. Pro vás cokoliv. Je tam něco? Mohlo by tam něco být, počkejte. Hello? Oh shit! Úplně suverénně, hele, mohlo by tady něco být. Jsem se otočil, boom. To tu. Jo, dobrý, my jsme tě jenom pomlouvali. Pak mi to bylo naprosto jasný, vy tam máte s Pepičkem určitě debatní kroužek. Pepiček dříme, teda. Aha, tak nic. OK, ten chvat vypadá hodně. Bolí mě hlava, jo? Teď tě sežeru, vole. Ne sežeru, aha. Aha, on má finisher, no to ti díky teda. Ale kluci, to nějak tak všechno nahrnuli sem, když to tak řeknu. No chodem, já tady odcházím. Já tady odcházím a nemůžu se na to dívat, tak já odcházím. Ne, samozřejmě ne. To je demolice. Jak se tohle hráče? To si děláte ze mě borata. A ty jako nic nehodíš? To je škrt. Jo, od tebe stejně nic nechci, škrte. No dobře, no, jenže... Prča je, že já jsem asi 14 dní nehrál teď, takže... očividně mám něco jako namítat. Problém je, že vůbec nevím, po co go teď. Takže počkat, takže, ale uložil jsem to tady. Zkusme takhle. Trošku to... Tak. Zase jsem to podělal. Do prčic. Do divák. No, no. Je zajímavé, jak on si vždycky zvedne, že? Jak kdyby věděl. No, ale Bloodstain. Máš šanci mi dát nakládačku, ty jo. Tak to je Touch Bloodstain. OK, Boris šel. Haha! Víš, jak je tam ten most? Hmm. Tak Boris šel a spadl z něho. To zamrzí, ty jo. Tak to bude, ty jo, asi nějaký taky další z těch, který neumí moc chodit po, že jo, úzkých hajzlech. Český Římsách. Jo, jo, jo. Takže tady, jak už jsem říkal, vidím, že tady je jenom milice, tak si říkám, to musím rychle prorvat. Takže jdu do toho jízdou. 15. husarský go. Charge! Tady myslím byla nějaká jednotka, nebo ne, to se mi zdálo. Ale tohle, já mám pocit, že tohle bude možná to hřiště, kde je, myslím, nějaká ta jamka dělaná jako stadion, nevím jestli 16 nebo 17, Pepíčku, nech toho. Já vím, že ty tomu rozumíš. To se mi snaží poradit a já ho tady ignoru. Co to sakra, ryby? What the f... Kde se tu berou ryby? Tady? Hele. Oh shit. Ještě navíc, jo. Ale to by mohlo být dobrý s teleportem. Jdeš pryč! Jdeš pryč! Ty vole, já tam s... Ty vole. Už konec, pro boha. Ne, já spadnu dovíc! Kurva! Dobře. Ježišmarja, co dělám? Co dělám? Co dělám? Ne, nechceš to prorazit, že ne? A sakra. Jebu...
tvoju mať, jo. End of the line, huh? OK. OK, syna. Jsme kámoši, vole. Huh? A co bude tohle? People's elbow! Woo! Udělej tam ten svůj trik. A já jdu prosím na toaletu.